Svice? To bude na YouTube. A jo. Zdravíme všechny youtuberky. 5 more hours, we'll just get started. Jasně, ty se se bude točit vítr, když tak potom utnete. Tak. A dneska, ještě si to není konec, holky. Ticho! Aničko. Bude. Aničko. Ale já bych chtěla, aby jsme vždycky ten den ukončili tak, že řekneme. ale... Teďka jdeme na Bernstein. Já už nemůžu. Jo, jdeme na Bernstein. Peterka. Hej, ty mě zatíš taky. Já už fakt nemůžu na ten Bernstein. Jak je to skupec, ty vole. No to vysouváš. Prostě tak. Filipe, co je? Co mi otravuješ furt? Počkej, zabíjejte mě. Takže teďka jdeme vlastně, tohle bylo jenom, nebyl Bernstein, jdeme teprve teďka na Bernstein. Ale jsem si už napsal, že tohle je Bernstein, že už jsme na Bernstein. Ale jsme na Bernsteině. Tam to je Bernstein je toto. Vlastně. Já si to vyfotím. A jdeme. Takže tak jsme se hezky natáčeli. A ten Bernstein, já jsem si něco z toho pytlíku světla. Takže to. Čau, budeme právě natáčet Bernstein. Prý budeme právě natáčet Bernstein. Hele, já si natáčím, jak to natáčíš. Jak je to světlo. To je krásný. Jdeme do toho.
hrozně super. Tady jdeme už. Jdeme. Počkej, tady natáčím vlog. Ahoj. Vidí. Takže teďka co? Teďka jdeme na Bernstein, super. Vstup na nádvoří i do interiéru. My nemáme vstupenky, takže tam nemůžeme, no. Vstupenky, takže jsem doučal. Jo, dobrý. Může se tady fotit, napsal to tam někdo? Je. Ahoj. Ahoj. Jdeme tam vidět? Jdeme tam vidět. Ten trapný moment. No, hele. Vydali všichni tři. Vole. Zamávejte všichni. Ty máš taky kanál? Ne, já jo. Určitě tam dává. Já to se, může se na to potom kouknout. Mě svoje mamka furt někoho připomíná. Moje. Jo. Asi mou taky. Tak tenhle je, to je krásný. Já jsem nikdy na Bernsteině nebyla. Ahoj. Blow. I'ma stack it up and I'ma spin. Jasně. Ale tam to tverkuje. Koukejte, jak tverkuje, koukejte, tverkuje. Koukej tam, tady dívej. Může se tady natáčet. Hele, koukej na. Nekoukej. A Filip tady jde. Terka má svůj matušský culíček. Mluvíš o mě. Filipe, pozdrav do vlogu, bude to na YouTube. Ne, díky. Filipe, ty jsi smutný. Filip je smutný. Já jsem. Já natáčím Filipa. Co točíš? Co to? Zbrojnicou. No, tam disky kčou. Prolítka, super Tam učou páry. Ano, kávička na dvorečku, tam v těch dveřích to asi nevidíte. Tam. Au! Filipe! Tady jdeme tak na bránu. Tady už máme Bernsteinek. A tady už je tma. To je pěkný hrozně. Tady není. Jo. Ne, vůbec. Ty tady na okrasu. Můžu hrát, nevadí. A jak se zkoušuje koukat. O, značka Lenovo. Reklama na značku Lenovo. Filipe! Tady udělej si kanál a budeš tam natáčet takhle vlogy. Jak to to chytlo? A já tě tam Filipe hodím. Ty nám, Michale. Jo, Michal má mít lajky. Pozdrav. Co? Na YouTube. Já to netočím na YouTube, já to Papáme. Počkej. Já mám s tatarkou, on má s kečupem.